Pane Kubáčku, hodně se mluví o budoucnosti Andreje Babiše na politické scéně. Někdo říká, někteří experti říkají, že může být ještě větším lídrem té opozice, může nabrat ty hlasy v prezidentské volbě. On získal o zhruba 500 000 hlasů víc než v těch parlamentních volbách. Teď to může být klidně o 1 000 000 bez větších problémů, i když prohraje. Myslíte si, že je reálné, že i kdyby prohrál, tak ve výsledku razantně posílí a ty hlasy od těch dalších opozičních stran, což je většina těch hlasů, mu zůstanou? Bezesporu bude mít jednu obrovskou výhru, kterou bude určitě využívat. Pokud neuspěje, tak bude s chutí všude vystupovat a říkat, za mnou stojí, a používali to všichni, používal to Miloš Zeman s velkou chutí jako pozice prezidenta, za mnou stojí a teďka, neberte mě do slova, 2,6, 2,7 milionů voličů, občanů, reprezentuju de facto opoziční scénu vůči vládě Petra Fialy. Myslím si, že s chutí bude připomínat, ukazovat sněmovnu a bude říkat, přeženu slovy Jiřího Paroubka, pánové, kdo to má, takovouhle podporu, a bude ji využívat k nějaké mobilizaci směrem ke sněmovním volbám. Já si dokonce myslím, že bude vystupovat tak trošku jako stínový prezident, to znamená, povede permanentní kampaň, bude dál výjíždět po republice, bude říkat, já mám vůči vám nějaký závazek, budu to dělat i tak, ač nejsem prezidentem, bude se dál propagovat, a jsem přesvědčen, že pro opoziční strany a zejména pro SPD to bude velký problém, protože to, co naznačujete, že spousta voličů jakoby půjde na vandr k hnutí ANO, respektive ne tak hnutí ANO, ale za Andrejem Babišem, tak by se nějací ještě vrátili. Myslím si, že bude velmi těžké vrátit zpátky, protože samozřejmě to bude spojené s emocí, jo? Protože my na jedné straně se bojíme o Andreji Babišovi, ale oni vidí často rudě z určité argumentace Petra Pavla, respektive řekněme si spíš otevřeně, spíš jeho podporovatelů. Jo? Já mám trošku pocit, že vlastně ten sopor se stále vede Andrej Babiš versus Petr Fiala, podporovatelé Petra Pavla, a Petr Pavel se vlastně do té role ještě stále jakoby do toho souboje reálného nedostal. Že on je, já trošku omlouvám se, ale vemu příměr, já říkám, to je souboj poštovní známky, protože Petr Pavel je velmi reprezentativní, i když mlčí a vypadá velmi důstojně, a kombajnu Andreje Babiše, který prostě má tendenci stáhnout pod sebe vše a funguje jako vysavač. A dělá to velmi účinně, ale za cenu, že teda posiluje soupeře. Čili jinými slovy, počítám, že Andrej Babiš určitě se nevytratí do politického důchodu, a myslím si, že to bude vnímat jako silný mandát pro Andreje Babiše a bude to neustále Petru Fialovi připomínat a říkat, podívejte, za mnou stojí tolik a tolik hlasů a já mám vůči nim závazek, a proto pokračujeme dál a další destinace je sněmovní volba. Samozřejmě je tam ta složitost, věk, nečekané události. Stále nevíme, co se bude geopoliticky, politicky, ekonomicky a sociálně dít, ale mezi náma Petr Fiala může být taky rád, protože dokud má Andreje Babiše, tak má autoritu ve svých rukou, protože je de facto jediným vyzývatelem Andreje Babiše.